Ahoj lidi, tady je to slíbený video z Orby. Já jsem zkoušel to trošku, splavený jsem jako prase. Uvidíte to na záznamu. Fouká vítr, takže možná tam bude i ruch. Takže já jdu pokračovat dál a uvidíme se na konci. Pozemek je dlouho neobdělávaný, je to tráva, je to porost, trošičku nálety, takže spíš přemýšlím, že sem pošlu traktor s kultivátorem, aby to trošku rozdoubal a pak snad bude tenhle strojek stačit. Ale uvidím, nechám si poradit v komentáři, co tam bylo za chyby. Takže jo. Tohle je vlastně pozemek, které já se snažím orat. Tohle z toho dnešního pokusu, ale já mám obavu, že to je tak zarostlý, že prostě ten traktůrek ani ten pluh na to nemá. Já už jsem si tady odebíral půdní vzorky, tak tady je prostě vidět, že to je úplně jak dráty. Takže asi tak. Děkuji vám za zhlédnutí. Sdílejte, lajkujte, odebírejte, po případě rady, ty se teď budou hodit, viděli jste to sami, takže asi tak.